Zatímco skutečné husy někde sedí hodně jako zalezlé v teple, případně jsou v našich žaludcích, protože jsme si je poručili k obědu, tak tady tyhle ty virtuální husy, které načaly naší únorovou Indie desítku, tak ty se rozhodly, že prostě potáhnou do teplých krajin už teď. Jardo, jak se ti s nimi táhlo? Táhlo se mi s nimi stejně dobře jako s Cannibaltem, protože je takový typ hry, který si můžete zapnout na chviličku, trošku odehrát a zase ho vypnout a na týden na něj zapomenout, pak po týdnu si ho zase na chvilku pustit a pak na něj zapomenout třeba na věky. Je to velmi chytlavá záležitost, ovládáte tam tu ústřední centrální husu, která nemůže být nikdy zabita a musíte se vyhýbat nejrůznějším dopravním prostředkům, abyste se opravdu dostali do té Afriky a do těch teplých krajin. Jak jsem řekl, je to velmi chytlavé, má to hodně minimalistickou grafiku, ale myslím, že docela odpovídající tomu žánru. Ovšem, jak si připomínal ten Cannibalt, jde tady to dohrát? Může se do té Afriky dostat? Nebo prostě to nepovedlo, nejde, takže asi to nejde dohrát. Jo, takže to určitě nejde dohrát, to by se jinak Jardovi samozřejmě povedlo. No a zůstaneme u té šedivé minimalistické barevné palety, ale vidím tam jméno Kyla Gablera, což je autor World of Goo. Jardo, je tohle nějaký pokračování nebo variace nebo něco úplně novýho? Tohle určitě není pokračování, je to něco úplně novýho a je to velmi chytlavá záležitost. A opět je to taková variace na Cannibalta v tom smyslu, že ta hra nejde dohrát, že to je vlastně jenom o tom, jak daleko se dostanete a porovnáváte si své skóre s ostatními hráči. Ovládáte tam stonek kytky, která roste, stále roste a ze zhora padají lidi. Taková to jsou lidi, to obyčejná záležitost, že jo, ze zhora vždycky padají lidi. It's Raining Man? Přesně tak, a Raining Man musíte chytat do toho stonku a tím, že ten stonek zatočíte, tak na tom stonku vyroste kytička a to zase o chvilku prodlouží ten váš čas toho růstu, toho stonku. Takové docela kostrbaté vysvětlení. Ne, já jsem to pochopil, ale kde to ohrožení je teda, že ti dojde čas? To ohrožení je, že ti dojde čas a dojde ti energie, vlastně tím, že nestihneš zatočit dostatek lidí do zámotku. Takže to vlastně nějaký drsný, ta kytka žere lidi a díky tomu roste. Jo? Radši pryč od žravých kytek a ke Gauntletu, Gauntlet Revisited, což znamená, nebo já jsem si to přeložil jako prostě remake starého Gauntletu. Je to tak, je to přesně tak, není to nic jiného než starý dobrý Gauntlet, ve kterém chodíte jeskyněmi, sbíráte poklady a zabijíte kostlivce a různé další příšery. Je to velmi věrný remake, který určitě ocení všichni ti, kteří Gauntleta hráli před těmi dlouhými lety. Já už ani nepamatuju, z kterého časového období ta hra je, ale každopádně tenhle ten nový Gauntlet určitě uchvátí pěknou grafikou, docela dlouhou hratelností, protože tu hru rozhodně nedohrajete za jeden večer a na freewareovku docela pěkným audiovizuálním zpracováním. Já myslím, že i lidi, kteří třeba Gauntlet neznají, ale bavili Tower Assault, tak jakoby ten zhruba styl té hry je docela podobný. Byť tady nejde takový to couvání, ne? Couvat a střílet. Jako. Nejde to, ale tak to je základ toho Gauntleta, prostě to už nešlo před těmi několika lety. No ale skočíme radši zpátky do přítomnosti, byť teda grafika hry Beacon je hodně retro, respektive řekl bych to o ní, kdyby jako ta grafika byla vidět a tam je ale většinu času nějaká jako tma všude. Já kdybych tu hru chtěl někomu popsat, tak bych řekl, že to je takový knit, ve kterém vypadla elektrika, protože ta hra si možná Raypalové by mohli říct, že si hraje na něco, co vlastně není. Ze začátku tam vidíte jenom takové různé obrazce a takové texty, které mají snad připomínat, že ta hra se jedná o nějaké umělecké dílo, ale ve skutečnosti to je opravdu jenom plošinovka, ve které ovládáte chlapíka. Jehož jediným prostředkem, jak se dostat z těchto jeskyní, je ta světelná koule, která ozařuje jenom kousíček prostoru kolem něj. Když se dostane ten chlapík do té temnoty, tak vlastně tam nic není, tam se nemá jak dostat dál a je ztracen. Takže musíte vlastně kopírovat pohyb té světelné koule a pohybovat se pouze tam, kde to ta světelná koule osvětlí. A ona je teda jakoby samostatná, ty ji nemáš šanci nějak ovlivnit, ona si jede prostě. Přesně tak, ta koule si jede po své vlastní ose a ty jenom musíš následovat. No, radši zase někam, kde je trošku světla, tamhle nám svítí nějaká pěkná louč, česká hra Legie. Možná překvapí tím grafickým zpracováním, dokud si neuvědomíme, že to je vlastně krokovací dungeon. Krokovací dungeon ovšem teda v 3D engineu. O téhle hře jsme se hodně bavili v jiný podcastu, takže pokud jste naše debaty neslyšeli, tak si je určitě poslechněte. Ta hra se odehrává v severočeském městě Jilemnici a vy jste takový vazal, který slouží v hospodě a dostanete se na takový zajímavý quest, který musíte rozlousknout. Všem krásný na tom je, že ten quest není žádný zachraňování světa, jak sami autoři vlastně se tím pyšní, že ta jejich hra je taková střídma, taková prostě drží se těch historických reálií, ty Jilemnice, já teda Jilemnici neznám ani tu moderní, takže nemůžu jako soudit, jak moc věrný, ono tam vypadá asi nějak podobně furt, ne, takový ty jako nerudný. No, za těch 500 let se to moc nezměnilo, no. A to je pro celou tu hru rozhodně velký bod k dobru, protože je to konečně něco jiného, než pořád ty elfové a skřeti a magie a tak dále. Ovšem, když už jsme u těch věcí, kterých je teda
furt dokola moc a moc, tak všude je strašně moc zombíků a Zombilution je předpokládám věc, která se jenom na té modní vlně veze. Je to tak, je to hra možná pro lidi, které trošku zhnusil Zombie Driver, protože tam neovládáte žádné auto, ale klasického zombíka, ve kterém chodíte po městě, které je zpracováno z Google Maps, což znamená, že tam města mají reálný podklad, akorát jsou trošku graficky upravená, aby to vypadalo pěkně postapokalypticky. A musíte sehnat armádu zombíků, s kterými dobědete poslední sídla lidského odporu, takový Terminátor v zombie hávu. A je to vlastně něco jako ty husy na začátku, prostě nabíráš další do party a tahneš a... Další smrduté postavy do party, no. Jakože zombie jsou takový husy v podstatě, jako já, že nelítaj, no. Myslíš, že to je dobrá teorie, nebo je to není dobré, nebo jaká je to teorie? Je to špatná teorie, uznávám, posuneme se radši někam úplně dál, někam úplně pryč od zombíků. Třeba k velkým robotům. Ano, ideálně, velcí roboti, to je přesně moje, tady ten má 50 stop, což nevím teda, kolik je to metrů, ale... Počkej, tak znáš ten film přece Útok 50 stopých robotů? Já znám hlavně filmy Útok 50 stopých žen a mužů a žáb a bůhvíčo, jako vždycky v těch 50. letech, z hodou okolností 50. letech, jo, sledujete tu souvislost. Tak když prostě chtěli udělat sci-fi film, tak tam dali něco, co mělo 50 stop a utočilo to. Je to další hra z Univerzity DigiPen, hra, která vznikla jako seminární práce jednoho ze studentů. V té hře nejde o nic jiného, než že s obrovským robotem chodíte po městě, snažíte se uhnout ničivým střelám z vrtulníků a tanků, které na vás nebozí obyvatelé posílají, a snažíte se samozřejmě ničit všechno, co zničit jde. Prostě máte tam k ničení budovy, velké billboardy, dokonce tam je i velká elektrárna, který udělá neskutečně pěkný atomový hřib, a je to taková pěkná hra na odreagování. Třeba když hrajete dlouho SimCity, tak si řeknete, už nechci stavit město, už ho chci pěkně bořit. Mě ta výtvarná stylizace připomněla Sky Captaina and něco of Tomorrow, teď si nepamatuji, jak se ten film přesně jmenoval. A je zajímavý na této hře, že prej Nobuo Uematsu, že tu hru viděl, tvrdí ty lidi, co to dělali, a že se mu líbila. Tak to je takový další doporučení. Mně se taky líbila. No, mně se teda nejvíc líbí asi Kvak, protože já už od těch úvodních hus dneska jsem v taký ptačí náladě, rozumíš, jo? A Kvak je remake starý klasiky z Amigy. Pokud nás náhodou sledujete někdo, komu je víc než třeba 25 let, možná kolem 30 ideálně, tak evidentně poznáváte Kvaka, a tahleta verze je v podstatě jednak velice věrná a taky je na ní hezký. Nevím teda, jak dlouho ta akce trvá, ale momentálně ten autor dal tu hru k dispozici takovým tím stylem zaplaťte, kolik chcete. To znamená, když jako toho Kvaka opravdu chcete hodně moc, tak mu klidně pošlete $20, já myslím, že se třeba i zaslouží. A nebo když jste teda chudý, jako kostelní myši, tak mu pošlete nějakých pár centů a i tak si toho Kvaka budete moc zahrát. Každopádně je k vyzkoušení demo. Já myslím, že to je remake velmi pěkný a že si své peníze rozhodně zaslouží, protože on nejen, že vzal tu starou hru a předělal ji do moderní grafiky, ale přidal tam spoustu zajímavých nových věcí, které jsou obvyklé pro dnešní nové hry. Já bych ještě teda znova zdůraznil, že tam je ten pták, jo? To mi přijde prostě úplně zásadní. Jo. No a od Lukášových oblíbených ptáků k Hannibalovým slonům, hra Hannibal je taková pěkná tahová strategie. No ale hodně pěkná, to bych zdůraznil. Docela jo? Je to vlastně koncept Total Waru, by se dal říct, taková ta statická mapa světa, nebo v tomhle případě starověkýho světa, oblasti kolem Středomoří, to znamená Itálie a dole vlastně jakoby severní Afrika. A vy jako Hannibal a jeho národy nebo jeho prostě armády se snažíte dobít všechno, co vám přijde pod ruku, respektive co přijde vašim vojákům pod nohu. A určitě nejvíc zaujme ta výtvarná stylizace nebo prostě to zpracování, který je hodně unikátní, a myslím si, že i hodně pěkně se na něj kouká, že oproti takovým těm klasickým prostě strategiím, který už třeba přecházejí do 3D nebo se snaží o nějaký jako pseudo pohled, tak tohle je prostě hrozně vkusný. Je nutno dodat, že si na tu hru musíte vyhradit hodně času, než ji vůbec pochopíte, jak tuhle tu hru hrát, a že se nezaseknete v první obrazovce, protože jenom samotný pohyb těch jednotek je hodně komplikovaný. Autoři sami to v nejrůznějších tutoriálech, které tuto hru doprovázejí, to teda indie hra, není to freewareovka, tak tam zdůrazňují, že se to ovládá jinak než většina takovýhle her. A pokud byste nechtěli teda ztrácet čas nějakou strategií, tak zpátky pojďme do nějaký pěkný roztomilý plošinovky. Ovšem tahle je teda jako až skoro, já nevím, jak bych to nazval, ale taková jako bright emo, jo? Prostě veselé emo, jestli něco takového se dá říct. No třeba často nám píšete, jak vlastně vypadají hry v tom XNAčku, protože my o něm pořád mluvíme v indie podcastech a v indie desítkách, ale nikdy jsme vám vlastně neukázali, co toto XNAčko je, tak než aby jsme vás zahrnovali nějakými technickými specifikacemi, tak vám ukážeme, jak vypadá taková klasická XNAčková hra. Je to veselá hra,
No veselý emo, protože je to strašně takový jako poetický, tam stojí různý ty jelínci, tam je zase nějaký pták, jo, to se mi teda extrémně líbí, takže prostě mě to přijde jako eco-friendly, nebo bylo by to eco-friendly nějaká propagační hra strany zelených, kdybys tam teda nezabíjel ty mravence. Nevím, co ta hra má proti mravencům, nebo co tam prostě leze dole. Tak mravenci zloby, ale ptáci jsou v pohodě.